Sleduje výrazný pokles aktuálních cen husích pokrmů. Počasí. Věci, počkejte si. To nejlepší od 90. Celsia. A právě teď venkovým teploměrům v dosahu našich frekvencí vládá miestami mrholenie na horách a lokálně aj v nižších polohách. A prémiové výživové doplňky. Bonus. Auf in Snowspace Salzburg. 15 stupňů při nízké oblačnosti jen kolem 6, v Pošumaví a na Jesení. Věříme, že romantická hudba Alexandra Konstantoviče Glazunova vás vlastní práce. Die frühe Nacht. Ich spür was die Leibe. Uruk war damals die erste Megacity der Welt. Empowerment, wenn man modern gesprochen, genau. Und inhaltlich Dobré odpoledne vám přeji. Když se vrátím k paní Švestkové, kterou jsme slyšeli před chvílí. Rozhovory Alexandry Minářové se známými osobnostmi. České Vánoce přecházejí, nebo americká hodová. Weil er alles einnimmt, weil er glaubt, dass er dann von sein Leben gerannt. The Running Man ab heute neu im Kino. Tomu rodiči, který vlastně může mít jiný přístup a může taky dost mít pádný důvody k tomu, proč k tomu. Branko radí. Vedel som dobre, aspoň tak mi to bolo povedané, aj čo si, ja rozumiem, akože prestali tam častejšie chodiť a už som potom odišiel aj do Ameriky a už toho času vůbec, ale všude v Evropě vlastně to vychází ze zákona, že je možné posílat i... What they say to me is that they don't want the system anymore. Sai che ci sono. Si to svoje už prežil. Už to mám skoro hotové. Osmevil se Augustín. To je dobré. Povieme, jaké je vhodné osvětlení do interiéru. Správné osvětlení. Počkaj na mňa, môj ženík. Krhke noge, a onda tek sa 15 godina da se krene u stvaranje socijalizme i onda ne znam... Odvlékání spoluobčanů se ve svých povídkách snaží Giorgio Bassani. Predkladavej tvrdí, že Washington udelil neobmedzený výnimku. Herr, meine lieben Freunde. Okay, also wie ist es jetzt? Okay.
Was heißt das? Sich Luft machen, aufpudern, Gruppen 2026. Krone-Hit, kein Hit, Doppelzone. Wer hat verloren? Du dich? És nagyon sok kárpátaljai testvér. Jako je můj jako vnitřní hlas, já mám pod sebe záchovy, když to možná nevypadá, ale teda jo, když bylo třeba nějaké natáčení, tak vždycky Dominik Vodička, můj tanční partner, mi říkal, teďka nás bude čekat. Jistě, že sám sebe nespasí.